Takže, musíme opatrně, opatrně! Ježíšku na křížku! OK, OK, soustředím se. Tady je kříž, no mazec, konečně to jsem hledal celý den, dneska je pod postelu, jsem se díval za skříňu a nikde nebyl. A nakonec je tady ten hajzl, v lese. Je tam Slendřík, he ne, Já vás nevidím, lízněte si kulky, čabas! Dámy a páni, toto je hip-hop! To je jízda! Tak jdeme dál. Harry! Jdu do baráku! Marve! Proč jsi zouval boty, blázne? Harry, proč vypadáš jako oškubaný kuře? Ale nevím kde! Na trávě nic není! Chci houbičky! Kde jsou houbičky? Houbičky a moje kouličky. O, strom! Fuck! Jdi do hajzlu! Polím mi koule! Slendermane, co bys řekl na to, kdyby jsem ti posekal rypák tímhle větrákem? Je to značka Fugison. Do hajzlu. Fuck. Jsem to pojebal. OK! OK! Tak co, Slendermane? Ještě máš kouličky na to? Abys mě došel vyhrožovat? Je to pokakané, ale už to funguje. Ohoho! Nic! Vážení páni! Mrdákuju na to z vysokých otáček a jdu to radši hodit na YouTube. Takže čusík pusík!